Ahoj, vítám vás u dalšího videa ze Star Stable. Máme tady další pokračování jorvických koní a po Shadow Shield samozřejmě nemůže přijít nikdo jiný než Snowdancer. Bohatý muž se jednou ztratil v prvním zimním sněhu. Byl si jistý, že zahyne, dokud se neobjevil krásný bílo-černozlatý hřebec. Hřebec muže pobídl na svůj hřbet a odnesl ho domů, aniž by za sebou ve sněhu zanechával stopy kopyt. Muž byl uchvácen zlatými znaky na jeho zachránci a místo vděku se pokusil koně zmocnit a přidat ho k jeho bohatství. Když však sníh roztál, kůň zmizel i s veškerým jeho majetkem. Snowdancer je jeden ze zimních duchů Jorviku, laskavý, ale hrdý kůň, který nebere urážky na lehkou váhu. Nejúchvatnější je, když běží sklisnou Shadow Shield, jelikož jsou sněhem pod jasnou noční oblohou, třpitícím se ve světle hvězd. Setkávají se každou zimu, tančí a běhají spolu ve sněhu i na něm. V ten moment se nejtemnější noc v roce potká s tím nejzářivějším bílým sněhem. Snowdancer má podobu arabského plnokrevníka, dost něžného na to, aby mohl chodit po sněhu, pokud si zrovna nehraje v závějích. Stejně jako ostatní kouzelní koně Jorviku dokáží maskovat svou pravou podobu, zejména pokud si myslí, že ho člověk není hoden. Jsou to koně, kteří si váží slušného chování a vděčnosti. Snadno se vytvoří zášť, když jsou uražení. Užívají si lichotky, těší je, když je chválena jejich krása a schopnosti. Buďte připraveni na koně se silnou vůlí, ale získání jejich respektu vás odmění věrným přítelem na celý život. Snowdancer bývá dostupný pouze omezenou dobu ve vánoční vesničce původně za 950 starcoinů. V roce 2023 byl zlevněn na 699 starcoinů. Jejich zbarvení v magické verzi se nazývá White, Black and Gold, bílá, černá a zlatá. A zbarvení v reálné formě se jmenuje Double Grey. Snowdancer, stejně jako Shadow Shield, má celkem dvě schopnosti. Změna podoby a speciální animaci zvanou Walking Rear, kterou provedete tak, že stisknete mezerník. Zajímavosti. Jméno Snowdancer je kombinací anglických slov snow, což je sníh, a dancer je tanečník, což odkazuje na jeho zbarvení a příběh. V příspěvku na blogu autorka uvádí, že inspirací pro Snowdancer a Shadow Shield bylo setkání temnoty noci se sněhem, Ying a Yang a starými vánočními ozdobami. Arabský model byl vybrán proto, že se domnívala, že vystihuje atmosféru zimních duchů. Ačkoliv je Snowdancer prezentován jako hřebec, hráč si smí pohlaví změnit. Stejně jako u ostatních magických koní se jim nedá měnit hříva. Snowdancer je model arabského plnokrevníka, který přišel do hry v páru se Shadow Shield 8. prosince 2021. Tak, to by bylo dnešní videjko. Stejně jako u té Shadow Shield jsem byla dost jako překvapená příběhem u tohohle koně. Příběh je to zajímavý, samozřejmě stejně jako u Shadow Shield. Napište do komentářů, jak se vám líbí
vlastně příběh k tomuto koníku. Samozřejmě budu ráda, když mi prostřednictvím lajku a komentáře dáte vědět, jak se vám videjko líbilo. A klasicky, pokud ještě nemáte odběr a líbí se vám má tvorba, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, bude vám chodit upozornění a já se na vás těším u nějakého dalšího videjka. Mějte se krásně, ahoj!